Jeden z mých nejoblíbenějších interpretů hudebních, Johnny Cash, mý oblíbený písničce Hurt. Ano. A v jednom z jejich veršů zpívá: kým jsem se to stal, můj nejdražší příteli, každý, koho znám, nakonec odejde. Když se pobavíme o smrti nebo o odcházení, co si myslíte, že je věc, ze které mají lidi jako největší respekt nebo největší strach, když jde právě o smrt? No, tak si vzpomínám teďka, to je z minulého týdne. Já se každýho ze svých klientů se ptám, co si představuje, že je po smrti. A jedna klientka mi řekla, že má takovou představu, že někde na rozlehlý pláni je tma, prší, je tak kolem nuly a ona stojí na silnici, která je nekonečná a má strašně mokrý nohy a je jí zima. A to jsem se jí ptal, jestli opravdu takhle si to představuje tu smrt, jsem říkal, to je hrozný. A právě ta problematika, tanatologická té smrti je tady v této části světa velmi problematická. Dokonce se mluví o tanatofobii, že lidi mají fobii ze smrti. A takový jeden náš kolega, myslím, že se jmenuje Roman Hittich, dělal takový zajímavý srovnávací výzkum, který byl zaměřený na to, jak lidi skórujou úzkost ze smrti tady u nás v Čechách a srovnával to s lidma na Šrí Lance. A teďka ten výzkum je docela zajímavý v tom, že lidi na Šrí Lance vůbec neskórovali tak vysoký skóre úzkosti, nejenom kolem smrti, vůbec kolem budoucnosti. A on se jich dotazoval, tady lidí u nás, co si představují, že po smrti, jaký mají vztah ke smrti, vůbec jaký mají vztah k budoucnosti. A to stejný se ptal těch Šrilančanů. A Šrilančani nemají $5 na den, jo? Většina z nich. To je prostě hranice chudoby $5, nebo já nevím, jestli už se to zvedlo, nebo jak to je. Ale oni vůbec nemají úzkost z budoucnosti. A ten důvod je velmi jednoduchý. Oni mají přesnou představu, co je po smrti. Protože to je buddhistická země. A buddhismus je vlastně tanatologický náboženství. Oni vám řeknou přesně, co je po smrti, co je první minutu, co je desátou minutu, co je 30. den, 40. den a mají velmi jasnou o tom představu. A to je něco, co opravdu tady hodně chybí. Tady kolem smrti a to potom, co je po smrti, vlastně panují velký, velký otazníky. Například lidi si dokážou představit ještě ten bod té klinické smrti, to je taková, to je, když prostě se vám ta sinusovka na tom, na té jipce, na tom, na té jednotce intenzivní jasně péče srovná, tak to si umějí představit, že tady to končí, ale co je pak, nikdo neví. No a to je podle mě úplně velmi úzkostná vlastně představa. A myslíte, že ta úzkost je víc ze smrti jako konce, je z umírání, a nebo z té nepředvídatelnosti, že vlastně to může přijít kdykoliv, jakoliv a nemáme nad tím žádnou kontrolu? No tak myslím si, že to je velmi, velmi individuální, ale protože se ptám opravdu každého ze svých klientů, který ke mně chodí, jak to má s tou smrtí, protože to považuji za takovou hodně důležitou pro mě i diagnostickou metodu. Rozumím. Tak celkem by se dalo říct, že hodně lidí děsí, kromě bolesti, tak ta představa té prázdnoty. Hodně často mi lidi říkají, že mají představu o smrti, jako že to je něco, jako když vytáhnete televizi ze zástrčky. Prostě najednou zhasne obrazovka a konec. A mají vlastně obrovskou úzkost z té prázdnoty, která je zatím. A dost často mi lidi třeba vyprávějí o tom, že ani tak se nebojí o sebe, ale bojí se třeba o svý blízký a taky, že se bojí, že tenhle ten život nestihnou. Že nestihnou udělat něco, co chtěli udělat. Třeba si pamatuju jednoho klienta, to byl takový umělec, který byl strašně, on je známý, prostě dělá hrozně zajímavý takový jako street artový věci, skulptury, obrovský sochy a prostě jako uznávaný. A když jsem se optal, co on trošku koketoval s drogama, taky prostě žil tak jako kdyby měl zítra umřít. Jo, prostě
vůbec se nešetřil, byl schopný se zavřít do ateliéru, tam prostě si vzít koukání, 4 dny tam prostě tvořit. Ty věci, co vytvořil, jsou teda skvělý. Ale strašně vlastně se huntoval své tělo. No a když jsem s ním dělal tuhletu takovou tanatologickou vlastně metodu, že zkoumám, co, je po, co ty lidi si představují, že po smrti, jak on mi řekl, no já se bojím, že po smrti není nic a že musím teda všechno stihnout za tenhle svůj život. A prostě on žil, jak kdyby žil 3 životy naraz. Jo? To prostě já jsem vůbec nechápal, jak on jeden den byl v Praze, druhý den už dělal nějaký prostě street artový jako exhibici v Hongkongu, třetí den byl prostě někde zase jinde. A opravdu si myslím, že hodně tady v této části zeměkoule lidi mají potíž s tím, že vlastně mají, že musí všechno stihnout teď. A že ta úzkost té smrti nebo z té prázdnoty, kterou si představují smrt jako prázdnotu, že způsobuje, že lidi jako hodně žijou tím, co bude, všema těma svýma výkonama, všema svýma kariérama a vlastně jsou pod hodně velkým tlakem oproti třeba těm obyvatelům Šri Lanky, který vlastně zastávají takový představu reinkarnační, takže oni na to nemají jeden život, oni se zase přerodějí. Takže to je taky úlevný pro Šri Lančany, že oni vlastně nemají takovou představu, že by museli všechno stihnout v tomhle životě. Tak u nás si myslím, že hodně na západě jsme pod tlakem, protože co nestihnete v tomhle životě neexistuje. Mm-hmm. A ještě lidi, myslím, taky hodně trpějí tady takovou představou, že až to budou mít všechno hotové, tak si konečně oddychnou a budou si moct ten život užít. Ano, a že jsme chytli sami sebe do takový jako myšlenkový pasti, do takový jako řekl bych, do takového vězení z představ, že když teďka budeme hodně všichni pracovat a hodně rychle a hodně prostě stíhat všechny ty naše projekty, tak pak jednou přijde čas, kdy se najednou to zastaví. A všechno se to zkompletuje. Ale takový čas nikdy nenastane. Tohle je krásná myšlenka a myslím si, že je to mechanismus, který se odráží v mnoha ohledech života. Je to skoro to samé, teď se bavíme o nějakém jako klidu duševním, nebo kdy člověk si konečně řekne, zvládnul jsem to. Ale já myslím, tohle můžeme v podstatě přesměrovat na jakoukoliv část. Je to stejný, když se bavíme třeba o sebesoucitu, který si myslím, že je extrémně důležitý pro člověka, ať už s ostatníma nebo se sebou, tak skoro je to takový, že tím, jakým způsobem vlastně o naší hodnotě necháme rozhodovat něco, co je mimo nás, tak si říkáme, až mi 10 lidí řekne, že jsem inteligentní, tak budu teda inteligentní. Až mi to řekne 100 lidí, 1000 lidí, 10 000 lidí, tak vlastně konečně získám tu sebehodnotu. A stejný mechanismus, o kterém mluvíte vy, v tomhle případě by byl, možná pokud mi stačí jeden člověk, 10 lidí, 1000, 10 000, tak musím přesvědčit sám sebe, abych se sebou měl soucit. A pak najednou v podstatě, jak bych to řekl, vystoupím z té hry a ocitnu se vlastně mimo a budu na ní moc nějakým způsobem koukat z pohledu třetí osoby. Ano, to mi připomínáte, co kdysi se nechal slyšet Friedrich Nietzsche. On říkal, že bychom měli se opřít o ten základ v sobě, nebejt závislý tolik na tom hodnocení toho okolí. To určitě máte pravdu. Myslím si, že s tím vztahem k sobě, s tím soucitem se sebou právě patří i to, aby člověk vystoupil z tohohle toho takového koloběhu časového, prostě neustálého opakování nějakých úloh a opřel se o ten základ v sobě uvnitř a to je, bych řekl, ten nejtěžší úkol. Ještě bych možná k tomu jenom doplnil, víte, my rozlišujeme v hlubinné psychologii 2 druhy času. Jeden je takový ten chronologický, ten lineární, to, že máme všichni minulost, přítomnost, budoucnost, všichni, když se ale podíváme do té minulosti, tak to je dost vlastně věc, která je plná taky lítosti, protože ty věci už nejsou. Ty krásné věci už pominuly, například mládí,
nějaký krásný zážitky, nebo a stejně, když se podíváme na naše traumata, tak to nám zase může být líto, že se vůbec staly ty traumata. A pak, když se zase podíváme do budoucnosti, tak to je plná úzkosti, protože nevíme, co bude, nevíme, jestli náhodou nebude třetí světová válka, nebo jestli já nevím, nebo jestli nás nečeká nějaká nemoc, rakovina, nebo prostě smrt. Takže vlastně, když se opřeme o ten chronologický čas, tak to není nic moc, ten lineární čas je plný buď to lítosti z minulosti, anebo z úzkosti z budoucnosti. Ale ono ještě existuje v hlubinné psychologii jeden čas a ten, to mě přijde hodně zajímavý a to je ten vertikální. Jo, třeba se mu říká kairos, zatímco tomu lineárnímu času se říká ve filozofii chronos, tak tomu se říká kairos. A ten kairos to je čas, který vlastně nějakou trhlinou, takovou spárou v tom životě. Mě teďka napsala jedna klientka, jo, takovou krásnou SMSku. Ona prožívala hodně tvrdý rozvod, jo, se svým manželem, mají dva krásné kloučky a teďka ten manžel si našel milenku. A ona opravdu bojovala o ten vztah, já jsem u toho seděl, takže jsem jí hrozně fandil, budeme jí říkat třeba paní Ivana. A paní Ivana prostě nechápala, jak jí to může udělat ten manžel, že mají fakt hezkou rodinu a ona opravdu se snažila, bojovala za ten vztah, dělala všechno možné. A ten manžel furt prostě k té milence utíkal. Já jsem se ho i pozval, dělali jsme ještě s kolegyní ty párové terapie a takhle. A když jsem se vlastně ho ptal, co tam on má v tom vztahu, proč kvůli tomu vlastně bourá tu rodinu, tak on říká, no a já tam mám to teď. Já jsem v tom, s tou milenkou, my jsme v tom teď. A tohle řekl na té, my jsme tam dělali ve čtyřech takovou rodinou, vlastně párovou terapii, a tohle řekl i ty svý manželce Ivaně, promiň, ale já jsem s tebou ztratil to teď. No a ta se tehdy strašně rozplakala, utekla z té terapie a teďka nedávno mi poslala SMSku a tam stálo, Jakube, já jsem vás furt nechápala, já jsem to furt nechápala. A teďka stojím na nádraží v Novém Boru, ujel mi vlak, jako trochu prší, sněžu prší, trošku padají vločky. A já stojím pod lampou a chytám ty vločky na jazyk. Už to chápu. Jo? A vlastně ona pochopila tu teď, o co tam šlo. Mě jako napadlo, jo, že by člověk, kdyby uměl trošku ten vertikální čas do něj vstoupit, do toho kairosu, kdyby uměl trošku rozhrnout ty všechny báječný projekty, který v životě má, a kdyby uměl ten čas trošinku zastavit, tak by možná ušetřil za milenky, drogy, nemusel by se tolik rozbíjet manželství, nemusel by být možná tolik konfliktů taky. Rozhodně. A také jako právě bych řekl, že ten soucit, který jste zmínil, jo, je taky o tom mít soucit s tím, že jsme furt v tom nepřetržitém toku času. A že je potřeba občas jako z toho vystoupit. A mít právě ten soucit se sebou, že nemůžeme furt být v tom chronologickém času. To je hrozný rychlík. A tahle doba je děsně rychlá. A víte, zastavit ten čas na chvíli a rozhrnout to, udělat tam tu trhlinu v tom, to je to, podle mě, oč tu běží, proč třeba je i tolik úzkostí, úzkostných poruch. Jo, v Evropské unii, to nevím, jestli víte, ale 10% lidí v EU má anxiozně depresivní problematiku, mají prostě úzkostní stavy. A když se to zkoumalo, proč to, jo, jsme na té nejbohatší části planety, nikdo se nemá líp než tady prostě v tomhletom, řekněme, euroatlantickém prostě světě, tak se vlastně zjistil, že ty lidi mají úzkosti z té budoucnosti, právě z toho, co je čeká, z té nevypočítatelnosti osudu. A právě i ta úzkost té budoucnosti si myslím, že úzce souvisí se vztahem ke smrti. To je krásná odpověď. Vlastně, jak jste zmínil trauma, k tomu jenom krátce zabočím, protože trauma je věc, která je pro mě velmi zajímavý si o ní číst a zase můžeme se dostat do bodu, kdy v dnešní zrychlené době tak všechno otitulkujeme třeba trauma,
jako onálepkujeme to. A občas se k traumatu hlásejí lidi, kteří dejme tomu zažili něco, co byl nepříjemný den, ale nebylo to trauma. Ale když se budeme bavit o tom skutečném traumatu, já jsem o tom četl fantastickou knížku, kterou psal Paul Conti, Invisible Trauma, The Invisible Epidemic, což je jedna podle mě jako z nejúžasnějších věcí. Zasahuje to přesně jakoby do epigenetiky a do tom, jak lidi, kteří zažili trauma třeba za druhý světový války, tak vlastně děti jejich dětí, pak v podstatě nějaká jako expresivita těch genů se třeba zase zapla nebo vypla, i když vlastně v tu chvíli ani nebyl ještě plodem, ale byl jenom jako dítětem budoucího dítěte. To je to trauma pro mě velmi zajímavý, protože věc, kterou trauma dokáže, věřím, jako to je věc, kterou určitě víte, tak dokáže změnit minulost. My vlastně něco prožijeme, uděláme si ohledně toho story v naší vlastní hlavě, jak se to vlastně dělo a kolikrát se s tím pak můžeme vlastně identifikovat, tu minulost si v hlavě změníme, vidíme jinak a říkáme si, jako tohle jsem já, tohle jsem byl vždycky já. Takže jednak tam může být velký efekt na tu minulost a zároveň i na tu budoucnost, protože to, co se naučíme z té minulosti a dneska to vnímáme, jak kdyby se skutečně stalo, by ten jako příběh v člověku se mění, určitý věci zapomínáme, vytěsňujeme, tak vlastně si myslím, že skoro je to připravená půda právě na tu nejistější budoucnost, protože tu minulost nevidíme pro to, co byla, ale pro to, co jsme se naučili, že byla. To je to, bych řekl, taková jako krátká odbočka, ty traumata, ty skutečný traumata, si myslím, jsou téma, který stojí za to a člověk to může dělat sám, může to dělat s někým jiným. Myslím, že to je obrovsky důležitá věc, kterou pro sebe člověk jako může udělat. A pak by se mohli zacházet do mezigeneračních traumat a těchto z těch věcí, kdy kolikrát mám jako kamarády, kteří se třeba uvědomujou, říkají, jo, tohle vím, že v naší rodině prostě jako teče dlouhodobě. Já říkám, ale buď to může být ten statečný člověk, který začne obracet ty kameny, možná si řekneš, já s tímhle nějakým způsobem žiju, já už jsem se na to zvyknul, jako v pohodě, já to zvládnu, ale právě prostřednictvím té epigenetiky a těchto z těch věcí, já říkám, ale jsi připravený tohle předat svým dětem a svým dalším dětem. A to je kolikrát podle mě jako velmi dobrý bod, kdy ten člověk možná veme odvahu, protože ty děti má ještě daleko víc rád než sebe. A tu půdu, kterou je, na který je připravený žít pro sebe, tak pro ty děti by třeba nechtěl. Takže tohle si myslím, tohle je jenom bod, který jsem chtěl přivést, protože si myslím, je to jako ohromně důležitý, že víceméně nějaký ty mezigenerační traumata a tyhle ty věci prostě jako fungují. A že sebrat tu statečnost a postavit se k tomu je něco obrovsky zasloužihodný a odráží se to na odrazu celé jako společnosti. Zpátky k úzkostem. Já myslím, že jste v jednom pořadu právě říkali, jsou vlastně tři základní typy úzkostí, jestli to správně říkám, tak jestli byste nám je mohl přiblížit. No, tak já to právě spojím s tím ještě s tím traumatem. Myslím si, že jedna je taková ze základních úzkostí tady právě na této naší straně planetě, tady v této, řekněme, v tomhle kulturním okruhu je ta úzkost té prázdnoty. A spojím to i s tím traumatem. Ke mně chodila jedna klientka, která zažila znásilnění a ona měla prostě celý léta, jí to pošramotilo její právě vztah k času. Ona celý léta jenom přemýšlela nad tím, jestli tomu mohla zabránit. A vyčítala si. A pak se přiznávala, chodila do skupiny k nám a tam se přiznala, že ona v celou dobu se vrací k takovému okamžiku, kdy měla pocit, že tam někde vedle ní v tom parku je šutr a že ona ho měla vzít a toho chlapa majznout po té hlavě. A vlastně celý léta se jí furt jakoby zbíhaly ty myšlenky do té minulosti a to je to, co myslím, že trauma umí, že nám umí ten čas, ten tok toho času, nám ho umí prostě zdeformovat. A jí se furt vracely myšlenky k tomu, že měla tehdy, že mohla tomu zabránit. A ona byla ve stresu, ona se nemohla ani pohnout, ten chlap prostě byl daleko silnější a přepravil. Ale ona si furt celý léta vyčítala, že ten šutr nevzala, že ho do té hlavy nemajzla. A pak když tohle to byl takový coming out na té skupině, když se k tomuhle přiznala, tak celá ta skupina se úplně zavonila a říká, co blázníš, co si vůbec nemohla dít, co pak neznáš, jo, základní ty stresový takový představy, že prostě když je člověk takový ohrožený, tak se ani nehne. A
Ona to trauma musela vlastně přetavit do něčeho, čemu se říká moudrost traumatu. Jo? Třeba se i uvažuje hlubinný psychologie, že trauma je právě ta trhlina v tom čase, kdy jako zůstanete tam uváznutý. A že vlastně je nutný se jako do toho traumatu svým způsobem vrátit. A z té temné spáry udělat tu světlou, tu světlinu. A to se prostě dělá tak, že tam s tím člověkem, opravdu člověk musí sestoupit do toho hroznýho bodu. A když to najednou v té blízkosti s někým prožijete, tak se najednou zjistí, že to světlá. A u této klientky se stalo, ona opravdu se jí podařilo to trauma protočit. Jako přetočit se v něm. A opravdu se jí podařilo, že je, ona je teďka extrémně vlastně, má extrémní radary na to poznat, jestli se k sobě lidi vztahují jenom jako k věcem. A nebo jestli opravdu je tam živej vztah. A ona vlastně tím, že zažila to znásilnění, že se k ní někdo choval jako k věci, tak má teďka extrémní radary na to poznat, jestli opravdu třeba my dva, jo, když by tady seděla, tak úplně vím, co by řekla. Ona by řekla, Jakube, to vaše blá, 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 blá. Já vás necítím. Jo? A ona prostě byla extrémně, teďka si myslím, že je vlastně v něčem hrozně moudrá. Ona umí poznat, kdy to je jenom jako. Kdy se k sobě jako lidi vztahují jenom jako k věcem. A když spolu opravdu mají vztah. Tak tohle se podařilo jí protočit. A vlastně to trauma takhle zpracovat. A myslím si, že lidi zvládnou trauma, když pochopí jeho smysl. A ona pochopila smysl, že její smysl tady v tomhle životě je nežít v nějakých objektivizujících vztazích. A to je strašně hezký. A to taky souvisí s tou prázdnotou, s tou úzkostí z prázdnoty, že? Myslím si, že to je největší strašák téhletý doby, dokonce se mluví o éře prázdnoty. Jo? Že třeba dnešní doba je opravdu extrémně prázdná, že je strašně moc té vaty, toho takového jenom toho konzumního, prostě takových těch chipsů informačních, který vlastně nikoho nezajímají. A že vlastně lidi se jenom zaplňují prázdnýma vlastně informacema, prázdnýma věcma. Taková rozpínající se bublina. Taková rozpínající se bublina, která je úplně prázdná. Přesně tak. Další, a to jako se o tom se mluví, že to je tady. Pak ještě existuje jiný druh úzkosti, který je dost častý. A to je úzkost z viny. To je úzkost toho, že uděláte chybu. Jo, to tím hodně lidi trpí perfekcionisti. Že lidi, co prostě se bojí, že to neudělají správně. A trošku je to i taková jako posedlost. Měl jsem takovou jednu klientku, která měla strašně zlýho šéfa. A vždycky, když mu poslal materiál, tak on jí to červenou fixou, jí to vždycky proškrtal. A ona to musela celý předělávat. A ona pak měla úplnou hrůzu z něj. A musela vždycky prostě to udělat perfektně, jako na 100%. Ale i za cenu toho, že vždycky onemocněla po těch vždycky schůzkách s tím šéfem. Že, a trpěla takovým jako perfekcionismem. Jenomže do toho byla zároveň velmi jako citová, vášnivá. A ty lidi, co trpějí tímhletím, že jsou perfekcionisti, ale zároveň jsou citoví, tak dost často mají sklony k psychosomatózám. Začínají prostě, jo, jsou pak nemocní. Prostě to tělo to nezvládne, rozumíte? Můžete být perfekcionista, ale nebuďte do toho vášnivý. Rozumíte? A nebo buďte vášnivý, ale nebuďte perfekcionista. Tohle to je rozpor, který když se teda setká, tak ty lidi dost často trpí na různý třeba migrény nebo prostě různý, prostě všechny možný psychosomatózy, co si vymyslíte. A takže to je takový jeden z úzkostných, řekněme, variant. No a poslední taková, tato ještě ta úzkost té viny, to asi není úplně věc dneška. Tu bychom mohli zařadit, to je takový slavný teolog, zároveň hlubinný, taky psycholog, Paul Tillich, řekl, že to byla éra středověku. Jo, tehdy lidi si hodně řešili ve svých hlavách, jestli nehřešej, jestli nežijou v hříchu. To dneska už asi moc není téma.
Jo, lidi se moc svýma hříchama nezabývají. A tvrdil, že středověk byla přesně ta doba, kdy lidi se strašně báli udělat chyby. Udělat prostě nějak hřešit. No a pak ještě identifikoval jednu takovou poslední typ úzkosti, který mi přijde zajímavý, a to je úzkost vlastně ze smrti právě. Z osudu a smrti. A tvrdil, že to byly společnosti dávný, řekněme ty starověký, kde byl ten kult smrti, třeba v tom Egyptě, opravdu ty pyramidy, to jsou vlastně symboly té snahy jít do toho kairosu, do toho času. Tam to nevím, jestli víte, ale na konci té pyramidy, úplně na jejím vršíčku, je takzvaný pyramidion. To je taková vlastně špička té pyramidy. A tam starodávní Egypťani měli dojem, že tam v tom bodě nahoře, tam se můžou vystoupit z té smrti. Že tam je možný odejít do té věčnosti. A tyhle ty lidi, co mají úzkost tohoto typu z té smrti, tak dost často se jim stane, že potřebují svůj život hrozně zabezpečovat. Jo, že třeba jsou to takový ty lidi, co vám řeknou, až dojedeš, prosím tě, zavolej mi, že jsi projel tou D1, mm-hmm. Že si prostě, nebo jsou to lidi, co furt potřebují všechno pojišťovat, zabezpečovat, všechno plánovat. A tato varianta o úzkosti dost často je u lidí, kterým se stalo nějaká osudová rána. Třeba jim někdo náhle zemřel, nebo zažili trauma právě, nebo něco skončilo prostě bez očekávání. Ta druhá je podle mě velmi zajímavá, protože si myslím, že se týká bodu, o kterém jsme se bavili předtím. A to bylo to, že my o té svojí pozitivní stránce hodnotě, tím jako soucitem nebo nějakým jako tom, když si člověk řekne, jako zasloužím si žít nebo zasloužím si štěstí nebo klid, něco takového, tak necháme rozhodovat i ostatní, protože skoro potřebujeme až tolik jako razítko. Nevím, teď jsme byli jako povýšený, tak jsme uznaní tou společností a konečně si můžeme sami sebe cenit. Tak možná i důvod, proč té úzkosti jako z viny a z těchto věcí bylo daleko víc v minulosti než teď, je to, že my jsme se i naučili ty věci, které nejsou dobrý v našich životech, tak nikdy nejsou naše zodpovědnost. A tím, že vlastně jako outsourcujeme to pozitivno, tak 100% budeme outsourcovat i to negativno, což vlastně vždycky znamená, že skoro člověk se tak jako sebe diagnostikuje, jeho identitu skoro vlastně tvoří to, co se mu stalo. Dá se říct, že vlastně jako člověk může být obětí určitých věcí, ale je rozdíl, že se člověku něco stane a člověk vychází, jo, možná proto se chovám v životě takhle, možná proto se mi děje tohle, hledám se v těchto z těch stazích, ale jakmile si z toho člověk udělá identitu, tak je to vlastně takový jako ochranný sklo, který právě může být se tím, že vlastně člověk necítí vinu, ale může vlastně cítit daleko víc třeba právě té prázdnoty, té úzkosti. Protože vlastně žije v takovém jako váku, který je ovlivněný tím, jak se věci chovají kolem něj, ale nikdy ne jim. A z toho důvodu si myslím, že tohle souvisí s tím vlastně outsourcem oba ty věci. I to pozitivno, i to negativno v tom životě. A proto ta vina skoro jako zmizela. Protože všechno, co se nám děje, vlastně jako nějaký jenom mikroorganismus světa a my za to nejsme ochotní přijmout jako zodpovědnost. Přitom je podle mě jako velmi osvobozující. Říct jako, tohle jsem třeba jako podělal, nebo tohle jsem nepovedlo. Tady jsem se zachoval hloupě, tady jsem byl bláhovej, tady jsem měl špatný názor, protože tím, že to nějak jako zvěcníme, skoro to jako vemem do ruky, tak si myslím, že to můžeme i jako odložit, tu věc. Když to pokutí vždycky vlastně všichni ostatní, tak bychom ji museli dostat do ruky, aby jsme ji mohli odložit. A to je podle mě koncept, který může víc hodně k té úzkosti právě z té prázdnoty nebo z té nicoty, protože vlastně, jak říkáte, v tom životě se toho děje strašně moc, ale nic z toho nám není vlastní. Všechno je v rukou někoho jiného. Dál bych se chtěl pobavit o tom, co pro vás představuje, mám k tomu pak doplňující otázky, ale začnu jako tou obecnou, co pro vás představuje nevědomí. Tak nevědomí, to je právě koncept, který vlastně odstartoval vznik hlubiny psychologie. Přišel s tím první Sigmund Freud a měl takovou představu, že všechno, co teďka vnímáme, jo, tak je vlastně redukovaný. Teď
teďka my se spolu bavíme, ale náš organismus toho vnímá daleko víc, než jenom to, o čem je teďka řeč, nebo to, jak tady spolu sedíme, jak se tady na sebe koukáme, že vlastně náš organismus má daleko víc vstupů a ty věci nemizej, ty jim jako nepropadávají a zůstanou v tom nevědomí. A vy jste mluvil o té právě vině. Dost často tam právě se ocitají i ty pocity třeba provinilosti. A takže Freud postuloval, že existuje takový osobní nevědomí, což je takový sklad, pro něj to byl takový sklad vlastně, takový jako kam hrampádí, prostě takový sklep naší mysli, kam můžeme odsunout všechno to, co nepotřebujeme. To je takový ten dokonalej prostě byt, kde je všechno uklizený, ale pak tam je jedna místnost, kde je všechno ten bordel. Jo, takhle to viděl Freud. Pak přišel jeho takový žák, ten Carl Gustav Jung, a ten tam objevil, že to není úplně tak, že tam není jenom tohleto osobní hrampádí, ale že to má i vrstvu symbolickou, do které jsme se narodili. Jo? On tvrdil, že my jsme se narodili do symbolu, do symbolické doby. Například teďka je to, jsou ty Velikonoce, tak všichni, i když nejsou křesťani, nějakým způsobem to vnímají, nějakým způsobem o tom Kristu slyšeli, přitom to není jejich téma třeba vůbec. Ale jsou v nich uložený ty symboly, třeba kříže a tak dále. Takže Jung postuloval, že to má ještě jakoby složku, to nevědomí, tu kolektivního nevědomí. Že není jenom tam naše osobní jako harampádí, ale že tam jsou i symbolické obsahy, ale i moudrosti těch dávných věků. A právě třeba, když to spojím s tím, o čem jste mluvil před chvilinkou, s tou vinou. Že tam je třeba i moudrost, jak s tou vinou zacházet. A dáme nějaký příklad, ke mně chodí jedna klientka, která o sobě říká, že je matka ve výkonu trestu. Jo. A ona prostě je žena, která má dvě děti a teďka se rozchází s manželem svým a říká, já prostě vůbec nevím, co, jak mám dělat, já prostě jenom se starám o děti, já jsem přišpendlená doma, v té rodině a já mám dojem, že tohle není život. A co jsem, vůbec nevím, co jsem provedla, že musím takhle žít. Jestli jsem udělala něco tak strašného. A já jsem si udělal to, co možná třeba udělám za chvíli s váma, pokud budete chtít, že jsem ji uvedl do takového trošku jako soft hypnotického stavu. A požádal jsem ji, aby nechala tenhle ten svůj pocit právě vyvstat z nevědomí v obrazy, který ať nechá svoje vědomí volně, ať přijde něco, co má obraz, který třeba ten pocit ilustruje. A jí se objevilo, že je ve vězení. A že je v kopce vězeňský. A že já jsem se jí ptal, jak to tam vypadá. A ona říká, že tady nejsou ani okna, že to okno je zazděný, že je tam jenom mříž, a že tam není ani postel, a že tam není nic. A já jsem říkal, no a mohla byste se kouknout, co vy byste chtěla, jak se tam cítíte? A ona, no já bych chtěla pryč. A já jsem říkal, mohla byste se nějak kouknout, jak byste se mohla dostat z toho vězení? A ona to zkoušela a nešla to. A s náma na té terapii, tam byl její malý kluk, který mi vždycky, když ona neměla hlídání, protože právě ho měla vždycky na krku, tak si ho vzala sebou, my jsme mu dali slouchátka, pustili jsme mu nějaký animovaný film z Netflixu a on tam jako seděl a koukal na to a my jsme dělali tuhletu, řekněme, takovou hypnotickou relaxaci, imaginaci. No a on se najednou ozval, když ona byla v té imaginaci z toho vězení a říká, zkus prostrčit ruku skrz mříže a zkusit to zezadu. A ona prostrčila v té imaginaci ruku skrz mříže a šlo to odemknout ten zámek a ona vyšla ven. A tady jenom chci ilustrovat, že to malé dítě, který právě bylo napojený na ty animované seriály, ono si umělo s tím poradit. A vlastně nějak rozumělo intuitivně tomu, o co tam jde. Víte, já řekl bych, že jsme všichni trošku ve vězení. Že jsme ve vězení té naší mysli, která si třeba představuje jako tahle ta paní, že ten její život je hrozný, že jenom otrok svých dětí, otrok svého manžela, že nechápe, proč má tolik trpět za to a má z toho vlastně, my tomu říkáme, deprese z přizpůsobení.
No a najednou jsme se ocitli v takový hlubší vrstvě, kterou ten kluk nám otevřel. Že trošku jede nevědomně, přesně podle vzoru své maminky, svýho tatínka, že vlastně nevědomky opakuje tu samou chybu, tu samou vinu, co její matka, která se taky rozvedla, že se úplně propisuje to její dětství do jejího života, že úplně nevědomky opakuje vlastně to, co ona sama zažila. Hmm. Tohle je skvělý. Zrovna, když se bavíme, půjdeme k tématu snu. A jak jste mluvil o tom vězení, já musím říct, že v uplynulých měsících jsem měl 3 velmi podobné sny, které vždycky právě představovaly nějaký prostor. V jednom případě to bylo vězení, ale velmi ne vězení ve smyslu cely, ale vězení ve smyslu prostoru, který byl jako každý jiný, jak kdybychom seděli třeba tady v kavárně a fungoval tam ten život normálně, ale byl současně vězením. A byli tam lidi, který znám, byli tam nějakým způsobem se mnou, pak to byla se nějaká jako místnost spojená se s jinou skupinou lidí v mém životě z mojí minulosti. A třetí byl vlastně nějaká horská chata a zase tam byla jiná skupina lidí. A vlastně ve všech těch 3 snech, který jsem měl, tak já jsem vždycky dokázal odejít. Což bylo pro mě velmi zajímavé. Pak jsem se spojil jakoby dohromady, že z té, zase trošku půjdu do detailů, z té horské skaly jsem prostě odešel a najednou tam přijelo nějaké množství lidí, který tam začal jako prohledávat. Další v tom snu, kde byl vlastně nějaký prostor jako spousty lidí, třeba jako nějaká jako škola nebo školní ta, tak tam jsem odešel vlastně daleko dřív, než jsem odešel v té skutečnosti. A ten třetí byl jako nejzajímavější, kdy skutečně to bylo jako vězení, ale vězení normálního života. A tam vlastně z ničeho nic za mnou někdo přišel a řekl mi, že můžu odejít. A veškerý ty lidi, kteří tam byli se mnou, který jsem znal, tak tam vlastně zůstali v té celé. A já jsem mohl odejít, takže tohle téma, který se přivedl, je pro mě fascinující, protože to bylo něco, co v těch uplynulých měsících se mi skutečně jako opakovalo. S jediným tím rozdílem, že jako ve všech těch 3 snech, které měly podle mě společné nějaké jako předměty, když byly, se jako projevovaly trošku jinak, tak ve všech těch snech já jsem dokázal jako odejít. Právě tady budeme muset šáhnout do té hlubší vrstvy našeho nevědomí. A to je ta, řekněme, ta kolektivní. A tam, víte, tohle ta představa toho vězení je prastará. To není jenom vaše osobní. Samozřejmě určitě mohli bychom se tady bavit o tom, každý jsme trošku v nějakém vězení svých, já nevím, vaší prostě práce, vašich vztahů a tak dále. Ale víte, ono to má trošku tohle ještě hlubší kořeny. To není jenom, já taky asi jsem se uvěznil v různých svých projektech, který třeba taky necítím jako úplně svobodný, ale myslím si, že tyhle ty vaše sny mají jako hlubší patra. A jedno z těch takových hlubších pater, to budeme muset šáhnout opravdu až do toho kolektivního nevědomí. A to je, řekněme, určitá taková mystická zkušenost. Já bych tady jenom zmínil toho sufijského slavného mystika Rumího, který se nechal slyšet, což je, já nevím, 1000 let zpátky, možná víc, že vlastně lidská mysl je vězení. A že my v tom vězení máme jeden úkol. Udělat díru v té zdi toho vězení a dostat se ven. A on tím myslel dostat se k Bohu. A měl takovou právě představu, že ten, kdo umí odejít z toho vězení vlastního ega, z toho vězení vlastního já, tak se dostane pryč a osvobodí se. A tímhle tím se zabývali všechny spirituální systémy na planetě vlastně strašně dlouhou dobu. A takovou oklikou se vrátím k té éře prázdnoty. Právě to je to, co dneska chybí. Hodně lidí vlastně nemá otevřený dveře vůbec k tomu bytí, nebo k Bohu, nebo já nevím, jak tomu chcete říkat, někdo tomu říká Duch svatý, to tady v křesťanské Evropě, někdo tomu říká Brahma, pokud jste hinduista, někdo tomu říká Sunyata, pokud jste buddhista, velká prázdnota. A tyhle ty otevření těch dveří
si myslím, že to je to, oč běží právě v hlubinné psychologie. Mně se líbí právě jedna věc, jsem jako četl vlastně o Jungovi a pokud jsem to četl správně, když tak mě určitě opravíte, bylo to, že on víceméně sny vnímal velmi zajímavě. Bylo to pro ně jako téma a já i v důsledku jako svýho čtení a nějakýho nějaký jako sebeanalýzy a těchto z těch věcí skutečně koukám jako takovej trošku jako portál do toho nevědomí nějakým způsobem, protože kolikrát jsem zjistil velmi zajímavé věci, které člověk si může jako vyložit a teď nějakým způsobem s tím samozřejmě pracovat, že jo. A vlastně mě zajímalo to, protože řekl bych, že skoro celý život moje sny byly velmi takový jako chaotický. Vlastně mohlo být, občas tam byl někdo známý, občas tam mohla být něco, nějaká manifestace určitého strachu, ale byl to takový obrovský jako guláš. Když to bych řekl, je třeba v posledních měsících nebo v posledním roce, mají daleko jako direktivnější sdělení. Že se třeba opakuje nějaká podobná tématika trošičku jiným způsobem a může se týkat třeba 3-4 jakoby témat, tak mě vlastně zajímá, jestli to, co přispívá k tomu, aby ty sny byly direktivnější, je vlastně nějaký jako do jistý míry úklid nebo větší zájem o to své vědomí, a nebo je to a možná může být A i B dohromady pravda, a nebo jestli vlastně součástí toho, že člověk se víc dává prostor tomu svému vědomí, nějakým se jako uklidí, tak se vlastně stane, že trošičku se jako uklidí, a teď může být jako šilná myšlenka, ale dojde v podstatě trochu i k úklidu toho bordelu v tom nevědomí a z toho bordelu najednou jsou takové jako hromádky, které jsou aspoň trošku jako rozstříděné a pokud pak prostřednictvím právě třeba těch snů nebo nějakých jako vizí nebo třeba té imaginace, dojde k tomu, že ty sdělení jsou daleko víc jako direktivnější. Jak vlastně na tohle koukáte? No tak třeba z hlediska ty analytické psychologie Carla Gustava Junga, tak mám nějakou představu, která je velmi teda podle mě zajímavá. A to je, že nemáme v sobě jenom jedno já. Jo, že je tady ještě jedno já. A to je ten, řekněme, pozorovatel v nás, který třeba teďka ví, že my dva se bavíme. A že vlastně je zajímavá jedna otázka. Když spíte a zdá se vám sen, tak vy nevíte, že spíte. A jste v tom snu a je to pro vás naprostá realita. Když se s tou probudíte, tak jste zjistil, že jste spal. A že se vám třeba zdálo o tom vězení, z kterého jste odešel. Ale když jste byl v tom vězení, tak jste to měl jako realitu. A zrovna tak teďka v tom bdění něco v nás ví, že my dva se bavíme, že se bavíme o zajímavých jako věcech, že jsou docela komplikovaný, ale mě to zajímá, strašně se o to zajímám. A že v nás teda ještě jeden takový pozorovatel, tomu Edmund Husserl, což teda byl fenomenolog, tomu říkal transcendentální já. A to je to čirej, ten čirej pozorovatel, to čirý vědomí v nás, který ví, že se tohle to teďka děje. A teďka mně přijde zajímavá takováhle jedna myšlenka, že tenhle čirý vědomí v nás je furt přítomný. A je přítomný, i když spíme, i když bdíme, a vlastně neměný. Neustále o něm víme. A když jsme úplně v hlubokém spánku, tak je to jenom tohle čirý vědomí. Ale my si nic nepamatujeme, protože v tom hlubokém spánku nejsou žádný objekty. Nejsou tam žádný představy, žádný věmy. Takže si jenom pak pamatujeme z toho, že jsme se dobře vyspali. A v těch snech se možná ukazuje, jakým způsobem jsme na světě. Jo, že tady, že třeba když mi řeknete svůj sen, tak třeba jak jste mi řekl o tom vězení, nebo to, že se vám teďka ty sny najednou jako organizujou, že mají najednou daleko, tak vlastně ty vaše obsahy mi hrozně řeknou o tom, jakým způsobem jste na světě. A vy jste to sám řekl, že se máte dojem, že teďka jste takovým nějakým víc srovnaným způsobem na světě. Že se možná nějak teďka jste se jinak zorganizoval, nebo já nevím. A já zase, když vám řeknu sen, tak budete hned vědět, co je ten můj svět, jestli mi rozumíte. A myslím si, že je v něm vždycky obsažený právě tohleto druhý já,
tohleto čistý vědomí v nás, který je furt přítomný a který vlastně je tak trochu nezničitelný. Mm-hmm. A je to i úlovná myšlenka k tomu tématu smrti. Že dost možný, že to, co umírá, je jenom tohleto ego naše, jo, který je tak strašně prostě zaměstnaný náma samýma. Prostě máme nějaký potíže. Mm-hmm. A že je možný už za života tohleto vězení opustit. A dotknout se tohoto, řekněme, já nevím, někdo by to třeba nazval božský vědomí. Nebo někdo by to třeba mohl nazvat, já nevím, duchem svatým. To už nechám na každém vkusu. Nebo buddhisti by to řekli, že to je ta sunyata, že to je ta velká prázdnota. A přijde mi, nebo někdo by řekl, že to je Tao. A přijde mi právě zajímavý, že ty sny jsou spojnicí mezi tímhle tím druhým já, tímhle tím čirým já, tím čirým vědomím v nás a tím naším světem, tím naším tady trošku upatleným, zapoceným já, který se tady různě snaží o něco, teďka se třeba tady snažím něco vysvětlit. Hmm. Ne, to si myslím, že na tuhle věc koukáme jako velmi podobně. Vlastně v souvislosti s tímhle, jak se bavil třeba o tom jako egu nebo o nějaký jako alter ego nebo nějaký jako personě, kterou si v podstatě tvoříme, tak já si myslím, že aby člověk mohl dojít k nějakému tomuhle, a teď můžeme to nazvat, jakkoliv jste prostě jako nazval, že to bych si říká jako nějaká kongruence nebo cokoliv takovýhleho, tak člověk potřebuje velký přetřes. Aspoň se tak jako bavím s lidma z oboru a který vždycky pro mě jako zajímavá otázka, se trošku odbočím jako někam jinam, ale pokud člověk se něčeho v životě víc, já nevím, chtěl by třeba jako fungující vztah, nebo víc jako přátel, nebo udělat nějakou pozitivní změnu, tak koukat na místa, kam to funguje, že jo. Jakoby kde jako říct, tenhle člověk to má jako pěkný a zeptat se o to, jak si došel k tomuhle, jak to, že má takovou pěknou třeba jako energii prostě s přítelkyní nebo tohle. A hodně věcí, které se jako opakuje v tom, že lidi, kteří nějakým způsobem jsou jako v životě nejklidnější nebo nejspokojenější, nebo jakkoliv to nazvat, možná spíš ten klid a žijou v té přítomnosti a přijímají, co se jim děje, tak je právě to, že prošli nějakým jako obrovským přetřesem. A možná ten přetřes může být taky věc, kterou si na sebe jako přivoláme jako dobrou změnu směru, protože si myslím, že není těžký, když si vytvoříme nějakou tu jako paralelní osobnost, nebo jak to nazvat, takovou třeba tu. A takhle, já zase chci říct, že když si to člověk vytvoří, nebo nějakou osobnost, tak je to většinou obrana proti něčemu. Tak to není z důvodu, aby si říkal, jako já nechci být sám sebou. Já si myslím, že to je věc, která přesně probíhá na té jako subúrovni, kdy to tělo si říká, tady je příliš bolesti nebo nebezpečí, a já se cítím daleko víc bezpečnějš nějakým způsobem třeba bokem v téhle jako osobnosti. A zvlášť, když člověk se s tou osobností jako zžije, tak si myslím, že musí dojít skutečně jako k velkému otřesu, aby v podstatě došlo k vylomení nějakých těch kořenů, které už zarůstají do té země. A člověk se nějakým způsobem mohl vrátit třeba k tomu svýmu skutečnému já a už postavit se právě třeba těm traumatům nebo bolestem, nástrahám, strachům, čemukoliv, protože alternativa v tom přetřesu je, buď to budu statečnej, anebo to tady taky může skončit. Z toho důvodu si myslím, že spousta těch lidí k tomuhle souboji, který vnímám asi jako ten nejstatečnější, který člověk může být. Znám spoustu lidí, kteří víceméně pořád si vybírají, jako s kým by soupeřili nebo s kým by se utkali. Hledají stále silnější soupeře. A já se vlastně říkám, pokud chceš se postavit tomu nejsilnějšímu soupeři, tak se musíš postavit sám sobě. A v tomhle si myslím, že je vlastně velmi, velmi těžký i to, kdy spousta lidí žije dostatečně spokojeně na to, aby nemuselo dojít k nějakému tomuhle přetřesu a díky tomu vlastně nebudou žít úplně špatně, ale otázka, jestli budou žít svůj život. Jestli to vlastně nebude do jistý míry trochu cizí život v jejich podání, tak nejlíp, jak to umějí.
Ano, asi rozumím dobře, kam míříte. Za mnou to je už asi pár let, přišel jeden klient s takovým zvláštním traumatem nebo zážitkem. On jel tady kolem Vltavy v autě ze své reklamní agentury a dostal smyk a spadnul z mostu, z nábřeží do Vltavy. A zapích se prostě tím autem normálně do té Vltavy. A protože to byl dobrý auto, nějaký Mercedes, tak se mu nic nestalo, jenom vystřel ten airbag a on zůstal vyset a bylo to ještě tak, že se to auto zapíchlo, takže on tam se neutopil. Ale mělo to na něj takový vliv právě, že tenhle ten otřes, tohleto trauma, něm přesně zbudilo takovou otázku, kterou vy si kladete, co? Prostě nežiju nějaký agónii, on mi říkal. Říkal, že žije v takovém jako, že žil v takovém jako módu prostě toho křečka v tom kolečku, jo, který furt jenom běhá, honí se a dělá tu kariéru, asi dobrou kariéru dělal. No a najednou právě tenhle ten otřes s ním udělal to, že chce žít jinak. A zatřáslo to s ním teda hodně, to je hrozná zkušenost, asi takhle vlastně měl fakt kliku, že se z toho dostal. No, pak teda, co vím, tak se rozved, dal výpověď a chce žít jinak. A chce žít tak, to právě mě přijde zajímavý, trošku to se vrátím na začátek té naší debaty. Nechce být vlečený tím časem, nechce tím být vláčený. Chce být víc v tom módu toho vertikálního času. A myslím, že to i dělá, že mu to jako pomohlo, že ten zapíchlej Mercedes v té Vltavě ho na chvilku z toho Chronosu dostal do toho Kairosu, do toho vertikálního času, kdy si najednou uvědomil, hele, já už takhle žít nechci. Mě utíká život mezi prsty, s tím trošku souvisela jeho krize středního věku. A myslím si, že tyhle otřesy můžou být dobrý, ale někdy jsou taky devastující. Jo, musí se to zpracovat, musí se tomu věnovat hodně času. Tenhle ten pán tomu věnoval celkem dost času, a myslím si, že mu to přineslo užitek. No. Ne, tohle úplně vím, kam ti míříte, protože no taky můžeme si říkat, jako udělejme s tím něco, ale spousta lidí je v tom, jak to říct, je v tom vlečení času, nejsou pouze jako lokomotivou, ale jsou celým vlakem. Jasně, oni jsou, dejme tomu, v té lokomotivě, ale vezou sebou přesně jako, teď je tam práce, teď je tam hypotéka, teď je tam nějaký nefungující vztah s manželem, jsou tam děti. A vlastně pokud by vykolejili, tak ta jediná oběť nejsou oni, ale může to být další spousta těch věcí, takže tohle bych vůbec jako nechtěl zlehčovat, že bych všem řekl, já nevím, teď jako se posaďte, zatřeste ze sebou a dejte si život do pořádku. Z tohohle důvodu si myslím, je to komplikovaný téma. A kdyby jsme do něj šli hloubš, tak by nám možná nestačil jako všechen čas světa, aby jsme vůbec se dostali k něčemu, co by jsme mohli brát jako nějakou jako obecnou radu, jak to udělat, protože v tomhle je každý neuvěřitelně individuální. A každý ten vlak je jinak dlouhý, každý jede po jiný trase, někdo je možná v momentě, že kdyby teď vykolejil, tak to bude na louce a možná bude mít bude trošku jako odlučený. A někdo možná jede zrovna v takovém místě, kdyby vykolejil, tak spadne a jak říkáte, úplně to prostě zdevastuje, protože zrovna jede v nějakým třeba jako horským průsmyku, kde skutečně není místo pro to, aby v tuhle chvíli vykolejil a ten otřes by byl jako destruktivní. Takže to je věc, kterou je velmi komplikovaná, budu rád, když se na ní třeba ještě někdy jako sejdeme a třeba se můžeme věnovat konkrétně jako by tomuhle. Ale já bych chtěl ještě jít trošku jako vlastně k té spiritualitě, protože jak říká, když se bavíme o nějakých jako duševních poruchách a teď dal bych tomu jako ten bod a disclaimer, je tohle jako obrovsky individuální a že existuje mnoho způsobů, jak se s tím jako poprat, takže já většinou snažím se na svět koukat skutečně tak, abych jako nikdy nešel ideologicky jedním nebo druhým směrem. Myslím si, že existuje přesně možnost, jak se s tím poprat právě po téhle duševní, po téhle spirituální právě stránce. A jsou lidi, pro který za sebe je vhodný třeba něco jiného, protože už jsou, dejme tomu, v bodě toho života, kdy potřebují nějaký jiný řešení v téhle situaci. Takže k tomu bych dal tak jako disclaimer, že si myslím, že těch řešení jakoby je spousta.
ale dneska se budeme bavit právě o té jako spirituální, o té spirituální formě léčby. Mě vlastně u toho zajímá, když se bavíme o nějaké jako imaginaci, třeba právě jako sugestci, hypnoze, práci se snama. Co je to? Jak to, že to vlastně funguje? Protože znám spoustu lidí, kterým tohle skutečně zafungovalo. No, já si půjčím na chvilku ten váš vlak z toho předchozího příspěvku a právě tu práci s imaginací přinesl do hlubiny psychologie nejdřív Sigmund Freud, ten hodně se zabýval vykládáním snů, a pak i Carl Gustav Jung. A ten jel jednou v roce 1914 vlakem do Curychu, bylo mu 40, byl na vrcholu svých sil, jo? Byl prostě vedoucí lékař na klinice v Birkholci, byl tam šéf, byl prostě, měl obrovskou kariéru, byl korunním princem psychoanalýzy, měl výbornou ženu, dům, děti, měl absolutně všechno, byl na vrcholu svých sil, energie a tak dále. A najednou v tom vlaku se mu dělal blbě, on musel vystoupit, lehnul si tam před, myslím, že na nějakou alpskou louku a propukla u něj psychóza. A on měl představy strašný, děsivý, z ničeho nic, přišel jako je otřes, že se spoza Alp na něj valí moře a že to moře je plný mrtvol, krve a tak dále. A za rok, to bylo v roce 1913, vypukla první světová válka. A on měl vizi, tehdy tam zůstal ležet a vlastně pak nastalo období 4 let, kdy měl strašnou krizi. On taky přivedl do psychologie tu problematiku krizí středního věku. Mm-hmm. A říká, že právě víte, nemusíme se o to bát, ty otřesy přijdou sami. A mají nás probudit. Mají nás probudit k tomu hlubšímu, celistvějšímu životu. A tak jenom té spiritualitě on vlastně přines do psychologie spiritualitu. A ta jungiánská analýza je zajímavá tím, že vlastně je to taková sekulární spiritualita. Nenahrává žádnému náboženskému směru. Můžete mít symboly, které jsou křesťanský, které jsou tady z našich kořenů kulturních, ale dost často mají lidi i symboly, které vůbec neznali, které jsou úplně z jiné kultury. Já dám takový příklad a já dělám ty aktivní imaginace a tam prostě je zajímavý, že těm lidem najednou se objevují i symboly, které s kterýma neměl nikdy nic dočinění. Ke mně chodila jedna klientka, ona byla tuším z Litomyšle, z takový velmi předmětný rodiny, jo, fajn, to byly lidi, asi ta rodina, prostě nic špatného, ale hodně byli tak jako materiálně, předmětně orientovaný a ona nikdy se spiritualitou nepřišla do styku, jo, ty lidi prostě byli z komunismu, tady prostě komunisti opravdu vyluxovali tu spiritualitu, takže jsme prý nejateističtější národ v Evropě. No a ona jednou přijela do Koreji a byla v Soulu a tam šla jenom z ničeho nic, jako turistka navštívit, tam je nějaký velký buddhistický chrám. A ona prošla, tam jsou takový buddhismu, je takový symbol a to je brána, která je bez brány, bez plotu. Jakoby brána, která normálně v prostoru někde tam trčí. A je to symbol toho, že tou bránou právě procházíte do toho teď, do toho kairosu, do toho vertikálního času. No a ona prošla tou bránou a začala plakat a 3 hodiny mi říkala, že tam seděla a plakala. A že vůbec neví, proč já ti to vysvětlím. A pak jsme spolu dělali ty imaginace, mám měl strašně krásný imaginace právě. A jí se rozjela taková, jakoby řekněme, trochu spirituální, psychospirituální krize tou návštěvou v tom Soulu a vlastně začala najednou přemýšlet jinak. Najednou jí nestačilo ten malej svět, který ho byla, který byl fajn, ale vlastně ona chtěla zažívat právě něco trošku víc, trošku možná i zažila otřes vlastně takovej a chtěla zažívat ještě něco jiného, než jenom prostě chodit do práce, starat se o rodinu, což jsou všechno věci, které jsou v pořádku. Ale jako zdálo se jí, že ten její život je placatý, že je to prostě mělká kaluž a že by chtěla zažívat ještě jako takový vyšší věci.
No a od toho, na to jsou právě dobrý ty sny nebo aktivní imaginace, protože vlastně přijdete do styku se symbolama nebo s obsahama, který nejsou úplně z vašeho ega, který jste si úplně nevymyslel. A je to strašně zajímavý. Mm-hmm. Že takové věci dějou. Když jste zažíval to, ten sen s tím vězením, to nebylo úplně, že byste si to vymyslel. To byla, jo, to jste nevykonstruoval. To vám opravdu taková symbolika vám přišla do toho snu. A je to strašně zajímavé, že člověk začne komunikovat vlastně s těma částma sebe, které jsou mimo to naše ego. A to si myslím, to je ta důvod, proč to funguje. Že najednou začneme mít trošku transcendenci, že začneme jako komunikovat i se silama, které jsou mimo naše já, mimo naší brutalitu vůle. A to mně přijde strašně zajímavé. To je, teď možná udělám takovou jako jako rezolutní distinkci, ale dalo by se tím pádem říct, že ta forma, kdy dejme tomu nějaký duševní poruchy, řešíme víc jakoby tradičním způsobem, tak se víc soustředí jakoby na vědomí, a že ta spirituální to řeší právě spíš třeba to nevědomí a díky tomu třeba dojde k nějakému tomu zlepšení, že vlastně to jsou skoro jako že ten problém nějaký duševní atakujeme tak jako z obou stran. Dalo by se, můžeme to takhle říct, nebo bych vám nabídnul takový, je, takový jako dělení, že kromě toho našeho individuálního já a kromě třeba i našich nevědomí, kde teda jsou uložené různé části nás, které jsme třeba, takže existuje i vyšší vědomí. Jo? A ve všech spirituálních tradicích se setkáte s myšlenkou, že máme i v sobě takový vyšší schopnosti, vyšší oktávy vědomí, který můžeme jako aktivizovat. Já vám tady v jeden moment řeknu nějakou velkou, vysokou myšlenku. A zápětí hned mě napadne něco nízkého, sprostota, agrese a tak dále. Jako kdybychom měli to rozpětí daleko větší, jestli mi rozumíte, než který rozumím, normálně rozumím, využíváme. A v té trošku tady konzumně materialistické společnosti spíš využíváme tu část, řekněme, která souvisí s naším egem. Že se furt musíte rozhodovat, musíme se furt rozhodovat, musíme furt jako něco řešit, nějaký problémy, něco analyzovat. Ale trochu nenavštěvujeme, se mi zdá, ty vyšší oktávy vědomí, tu vyšší já, který dřív ještě, jo, naši předkové měli daleko těžší životy než my. A právě navštěvovali tyhle ty místa v sobě. Museli se třeba modlit nebo meditovat nebo něco, protože ten život byl tak tvrdý, že by to jako neuběhali jenom, jo, řekněme, v tom pásmu toho našeho já. Já si představu, že třeba to ego, to jsou naše myšlenky. Ale v imaginacích a ve snech už tam problikávají jako i větší stavy vědomí. Jo? Třeba si myslím, že ten váš sen, když jste jenom odešel z toho vězení, ten pocit svobody, že to už byla ta vyšší stav vědomí, který jste nejenom navštívil, vám bylo dobře. A pokaždý, když je nám třeba dobře, nebo když zažíváme lásku, nebo já nevím, nějaký takovýhle vyšší city, soucit, vy jste zmínil ten soucit, nebo empatii, že jsme trošku v těch vyšších stavech vědomí a že to je určitě to, kam bychom se měli vydávat taky v té psychoterapii. To se dá říct, že máme, je tady vědomí, s tím se dá pracovat. Je tady nevědomí, individuální, s tím se dá pracovat. A možná přesně i kolektivní vědomí a kolektivní nevědomí, který právě to kolektivní nevědomí, dá se říct, že by vlastně představovalo nějaký ty vyšší síly, o kterých se spolu nějak jako bavíme. Máme zhruba tak jako 10 minut, tak jsi říkal na začátku podcastu, by se mohli v rámci vlastně natáčení něco právě takový jako vyzkoušet, co se týče vlastně té vaší práce. Takže pojďme to klidně vyzkoušet. Já jsem pro. Pokud jenom bych poprosil, byste zhruba tak nějak hlídal ten čas mezi těma 5-10 minutami, aby jsme nestratili úplně ano. Po něm nějakým způsobem jako pojem. A... ano. Tak jo, tak jestli byste byl ochotnej, určitě. Tak pojďme navštívíme ten Kairos. Navštívíme Ať Kairos. To není jenom teoretický, aby třeba se... jsou metody, jak se tam dostat. Tak kdybyste chtěl, tak bych vás... tam vzal? Pojďme to vyzkoušet, tak jo. Tak já vás poprosím, pojďte uděláme na chvilku to, že nejdřív to bude to mít 3 takové části.
První část je, to je, tím začíná prakticky většina meditací, že nejdřív zakotvíme to vědomí do těla. Právě aby jsme se dostali k těm, řekněme, vyšším stavům vědomí, tak jakoby je to taková, takový paradox, tak musíme nejdřív prolíst tím naším tělem. A pak bychom udělali trochu koncentrace na dech. A pak bych vám nabídnul takový nějaký obraz. A vy už ho budete, necháte svůj mysl volně, aby ho mohla rozvíjet. Jo? Tak já využiju trochu toho, že už máte svoji spirituální praxi takovou, že trošku nebudu zdržovat dlouhým tím. Tak vás poprosím, jestli chcete, já si do toho s dovolením zalezu s váma, jestli byste si zavřel oči. A jestli byste nejdřív otevřel svůj vnitřní zrak, svoje vidění tělesný a jenom se prosím podívejte na to, jak sedíte, jak se opíráte o židli. Tak, udělejte kontakt se svým tělem, teďka jsme byli hodně mimo něj, v různých myšlenkách, představách, trošku jsme na něj zapomněli, tak si ho zvědomíme. A jestli budete chtít, jestli vám to bude příjemné, tak vás poprosím, ještě to vědomí těla zesílíme tím, že můžeme udělat 3 hluboký nádechy a výdechy. A pokud budete chtít, tak přijmete takovou soft hypnotickou sugestci ode mě, že s každým výdechem vám budou těžknout ruce, nohy. A s každým výdechem budete cítit, jak se vám povoluje svalový tonus všude po těle. Tak. Výborně. A ještě můžeme zesílit tenhle ten stav zakotveného vědomí do těla. Že uděláme body scan rychlej, poprosím vás, přesuňte svoje vnitřní vidění na úplný vršek vaší hlavy. Já si vás můžu poprosit, tam, co jsou lásky, zkuste zachytit ty drobné tělesné události na vrcholu hlavy. Tak a budeme skenovat, pojedeme na čelo a zkuste zachytávat na čele oči, nos, pusa, brada. Celá obličejová část je nyní ve vaší pozornosti. A ještě vás poprosím, abyste tu pozornost rozevřel a zavzal i uši a zadní část hlavy. Jako byste svojí pozorností objel celou hlavu. A prosím, přibalte tam takovou novou kvalitu. Bude to laskavost. Obalte svojí laskavou pozorností celou hlavu. Ona je hodná, furt myslí, nebo kouká nebo mluví. A my se jí nevěnujeme. Tak jí teďka chvilku dáme. A jdeme na krk. Ze předu, ze zadu. Sjíždíme na ramena. Ramena, ty nesou hodně námahy. Tak vás poprosím. Prozkoumejte. A vyberte jednu dominantní paži. A sjíždějte svým vnitřním zrakem od ramene k lokti, od lokte po předloktí k zápěstí prstům dlaní. A tím, že jsme zakotvili pozornost do ruky, tak ona ožívá. A cítíme ji velmi silně. A jdeme na druhou, tu taky. Od ramene k lokti, od lokte po předloktí k zápěstí prstům dlaní. Tak. A už máme pozornost zakotvenou do hlavy, krku, ramen a paží. A jdeme na hruď. A vás poprosím, zakotvěte pozornost do zvedání a klesání vaší hrudi. Je to jako kdyby neznámá síla ji zvedala a klesala. Ten dech je jako kdyby přicházel zvenčí, jako by jsme byli my dýcháni. Jako by jsme nedýchali svojí vůlí. A jako kdyby ten dech způsoboval zvedání, klesání. Poprosím vás břicho taky, zvedání,
projedeme záda. Přesuňte pozornost na záda. Nezapomeňte na páteř, kříž. Koukneme se, jak se opíráme o židli. A sjíždíme pozorností po nohou, ke kolenům, ze zora, ze zdola. A od kolen dolů ke kotníkům, palcům. Tak, a už máme do těla zakotvenou pozornost. A můžete zjistit, že váš dech se sklidnil, tep se sklidnil a vevnitř máme víc prostoru. Je v něm míň myšlenek a jsou mezi nima větší rozestupy. A jsme připraveni pro imaginaci. Vyčistili jsme náš vnitřní prostor. A ještě, aby jsme zesílili koncentraci, tak vás poprosím, přesuňte svoji pozornost k nosním dírkám. A jenom sledujte nádechy a výdechy. Tak. A nyní už jste úplně klidný. Váš vnitřní prostor se rozšířil. A já vás poprosím, nechte nyní pozorování dechu na pozadí a představte si vysokou horu. A nechte svoji mysl volně. A představte si, že vy stojíte u úpatí té hory a že můžete po ní jít. Můžu vás poprosit? Vidíte nějakou horu? Popište mi ji. A popište mi, co děláte. Ta hora vypadá jako hora z filmu Pán prstenů. Výborně. Takže je tam přítomnost nějaké jako lávy na té hoře. Aha. A skoro je tak spojená, kdyby bylo, jak kdyby byla spojená s nějakým jako úkolem. Výborně. A můžu vás teďka poprosit, mohl byste se přemístit na ní, nahoru, jako kdybyste vyletěl a dosednul na její vršek? Ano, stojím tam. Můžete mi popsat, co vidíte? Vidím dým stoupající z hory. Aha. Tenké lávové proudy stékající dolů. Výborně. Vidím, že skoro jako koncentrace toho dýmu a té lávy je spíš nahoře, a ta hora představuje jako určitý takový jako temnější bod. Aha. Ale když se koukám směrem dolů, tak vidím velmi klidnou a zelenou krajinu. Ano. A kde stojíte? Můžete mi říct to místo přímo? Tak bych, jak kdyby to bylo na nějakým výhledu někde mimo velkoměsto. Aha. Řekl bych, že to bude někde spíš ne úplně na pustině, protože vidím domečky, které jsou od sebe vzdálenější, nejsou úplně ani nějaká velmi obydlená oblast, ale... Výborně. A mohl byste mi říct, když se podíváte dolů na zem, na svoje nohy, kde přesně stojíte, to vás vtáhne do toho obrazu? Stojím na vrchu té hory, ale není tam až tolik místa. Aha. To je že stojím jako na jednom z těch krajů té hory, protože... Je tam kráter. Ten její vrchol, je na něm kráter. Ano. A když se podíváte do toho kráteru, co v něm je? Spousta lávy. Spousta lávy, výborně. A já vás teďka poprosím, jestli byste se tam rozhlédnul kolem sebe někde, jestli tam není něco, co poutá vaši pozornost. Nějaký detail, cokoliv, co vás zaujme. Myslím, že to, co mi přijde nejzajímavější, je ten kontrast mezi tím vrcholem. Aha. Člověk vnímá právě ten kráter a možná to úzké místo, na kterém stojí, zároveň přítomnost toho dýmu. Aha. A ty stékající lávy, která na tom nejvyšším bodě může jako dávat člověku, mě v tom případě, nějaké jako, neby bylo ani temnější dojem, ale víceméně nějaký takový ne úplně příjemný. Ano, trochu děsivý. Trošku děsivý, jaký to může mít vlastně vliv na to, co je pod tou horou a na
celou tu oblast. Ale když se koukám směrem dolů, tak právě ten kontrast svítí jako úplném klidu v těch oblastech i bezprostředně jako pod tou horou. Výborně. To je ten kontrast, je takový nejzajímavější jako detail, že to, co se zdá nepříjemné na tom vrcholu, tak v kontrastu toho, co je kolem mě, tak vlastně se zdá jako nepostřehnutelné. Ano. Nedůležité. Skvělý. Já vás teďka poprosím, to bude poslední takový bod naší meditace, abyste si zkusil propojit s tou horou. Abyste se otevřel té obrovské síle, která v ní je ukrytá. Abyste nechal tu lávu i to drobné chvění z té hory, aby vás rozvibrovalo celé tělo. Bylo by to možné? Cítím. Perfektní. Nechte ty vibrace, ať vám prostoupí každou buňku vašeho těla. I ten trochu děsivej, ale zároveň ohromnej, skrytej potenciál té hory, ať do vás vstoupí. Je to možný? Mm-hmm. Dejte sobě jenom souhlas k tomu, aby tahle ta neznámá síla, která je plná ohně, i páry, i dýmu, i země, i vzduchu, aby všechny ty živly do vás stoply. Je to možný? Jsem s ní v kontaktu. Skvělý. Tak teďka jste v tom kairosu. Teďka jste teď. Teďka jste vystoupil mimo svůj obvyklý myšlenkový proces. A jste úplně v bodě, kde se nebe a země dotýkají. Kde se všichni živli stýkají. Teďka jste v kairosu. Až budete chtít, tak otevřte oči a vraťte se sem. Velmi zajímavý. Uvidíte. No. Takže to byla takový drobný cvičení, vlastně meditační. Hmm. Vám tam hned naskočila hora. Jsem byl překvapený, takhle vysoká, s tím, já to, se na to budu muset podívat, to je nějaká hora mýtická. Tak vám jenom nabídnu takovou, prosím nás právě z archetypální psychologie, takovou představu, symbolickou, že v každém náboženství hory mají speciální význam, posvátní hory. Třeba v židovství je to, v judaismu je to hora Sinaj, kde Mojžíš právě dostal v oblaku desatero. V křesťanství je to Golgota, která teďka bude mít tenhle ten týden obrovský renomé, protože na ní zemřel Kristus a stál z mrtvých. V sufijském mysticismu je to, myslím, ta hora Kvaf a třeba v tibetském buddhismu je to Kailáš. Prostě každý náboženství má svoji horu. A Jung měl takovou představu, že to je archetyp. Že to je symbol toho, kde právě člověk se dostává do kontaktu s tím božským. Kde může vystoupit z toho chronosu, z toho chronologického času a vstoupit do toho posvátného času, který je jiný. Takže vám nabídnu, že ta hora vaše byla tadle. A mám pocit, že to byla jako fakt silná, energetická, i nějak chápu, jak jste se ptal na ty otřesy, jo, že to byla vlastně hora, která byla plná jako magmatu všech živlů. Perfekt. Tak to byla drobná meditace. To bylo fantastický. Takhle na závěr podcastu. Já jednak mám takovou tradici, že vlastně předchozí host vždycky vybere knížku pro příští hosta. Neví pro koho to bude, což je na tomto zajímavý, že vlastně taky propojování těch jako světů. To je pro vás, mám tady knížku od Petra Brože, kterou sám jako napsal. Děkuju. Knížka Geostorky, takže tu vám takhle věnu. Výborně, děkuju. A poprosím vás o doporučení na knížku pro příští hosta. No, měl bych. Ale je drahá. Nevadí. No, to se nic neděje. No, takhle, já jsem nechtěl doporučit tu knížku, která je strašně zajímavá. Mm-hmm. A souvisí s těma snama. Mhm. A to je Červená kniha od Karla Gustava Junga. A je teda
takhle velká. Ale je strašně zajímavá. Je to vlastně jeho deník, kdy právě se mu stalo velký zemětřesení psychický. Mm-hmm. A 4 roky psal tuhle tu knihu. Mm-hmm. A teďka vyšla nedávno, já jsem ji dostal od jednoho klienta, já bych si ji zrovna nekoupil, protože je strašně drahá, ale je strašně zajímavá ta kniha. A je to vlastně, jsou to jeho malby, je to jeho deník a je to to, o čem se bavíme. Mimochodem, mm-hmm. tam byste našel svůj horu. Mm-hmm. Tam je, on měl taky podobnou vizi jako vy, mm-hmm. sopky. Strašně zajímavý, strašně zajímavý. Tak to bude pro nějakého speciálního hosta, protože delší to mám za 2 dny, to nestihnu sehnat, no to. Ale určitě. A nebo to může být no. i něco menšího od Carla Gustava Junga, je rozhodně zajímavý. A je to vlastně takovej zakladatel, no. nebo jeden ze zakladatelů práci se sny, s imaginací, zabýval se i smrtí. Mm-hmm. Takže si myslím, děkuju moc, že tohle bych vám doporučil. Fantastický. Tohle bylo krásné povídání. Vyšli jsme jako spoustu moc zajímavých tématů. Budu samozřejmě rád, když se třeba za rok zase domluvíme a sejdeme se na nějaký druhý pokračování, probereme další věci. Věnujete se věcem, které jsou mi velmi blízký a jsou jako pro mě, jak pro malý dítě, neustále zajímavý. Jsem rád, že jsme to spojili vlastně s tím cvičením. To je, moc si vážím to, jestli si na mě udělal čas, vážím si vašeho času a věřím, že se nevidíme naposledy. Ano, děkuju.